Čus, vítáme vás u dalšího rozkecána, je tady další neděle, další rozkecána a další práža s Velkem. Ahoj. Máme tady asi klasicky spoustu tém, Totti, Mendy, Hazard, Icardi, Rabiot, Makelele, Allegri, Casorla, Suarez, Aston Villa a spoustu i vašich otázek, takže nebudeme nic zdržovat a jdem se rovnou pustit na první téma, což je Totti, který chce opustit vedení AS Řím. Ještě ho neopustil, upozorňuji. Ale chce ho opustit kvůli tomu, že má míň pravomocí, než který si jakoby dohodl na začátku. Co si o tom ty myslíš? Nevím, co si o tom myslit. On tam robí nějakého toho generálného? Hele, nevím, jakou má přesně pozici, jenom vím, že prostě je ve vedení a oni tam ani nepsali, jakou má konkrétní pozici. Ale jenom víš co, na začátku je to takový, že dojdeš tam jako legenda a máš nějaký víš co, podmínky, že budeš mít třeba rozhodovací právo v nějakých věcech. To jsou věci, na které už nevidíme, víš co, to je za oponou všechno. Ale změní se ti prostě podmínky, přijde tam nějaký jiný člověk. Ono to může být ovlivněný i tím, novým že... trenérem. Či ne? Tak, no. Novým trenérem a byl tam ten, jak se jmenuje, Monchi? No jasně, Monchi. Yes, on ze Sevy vlastně, on tam byl. No, on se už vrátil minulého. No já vím, a právě roku, proto se změnily i ty podmínky. Asi. No já myslím, že po sezóně až končil. Myslím, že už během sezóny skončil. No dobře, ale jakoby sezónu začal ještě. Mm-hmm. Hej, lebo jo, ještě přišel Nzonzi, jeho hráč prostě do Sevy a tak. Tak. No takže, a to ty tam vlastně přišel v momentě, kdy tam byl on, jo? Takže proto nějaký možná ty změny. No jasné. Takže tak, ale jenom víš, jakože ty vole oproti takové legendě, nevím, nepřijde mi to úplně OK. Co myslíš? Nevím, no. Asi, keď tam přišel nový manažer, chce tam svojich lidí, přišel tam 100% na místo Mončiho, tam přišel druhý borec. Chcou to po svojom, tak smola, no. Totti, ne Totti. OK, ale víš, to tyhle týpek, ty vole, mohl tady hrát v Reálu, mohl hrát kdekoliv prakticky, zůstal celou kariéru v Římě. A pak, nemyslím si, víš, že on by byl zrovna nějaký blbec, který by to nedokázal zvládnout. Takže přijde mi to, nevím, takový úplně, víš, že ty vole úplně celou kariéru obětuješ tomu klubu a když ty naopak chceš od nich něco, tak oni se na to vyserou. Nevidíme do toho. O čo jde? Na čom se chcel podílet? Či se chcel podílet na výbere manažera, alebo ťažko povedať. Každopádně se mi to stejně. Ale podle mě to bude něco s tým manažérom, lebo Proč by se opustit vedeně teraz, keď oznámili toho trenéra, vieš? Musí to mať len súvisť s tým, podľa mňa. Buď, že sa chcel podieľať na výbere, alebo nesúhlasí s jeho výberom, alebo niečo také proste to musí byť. Mm-hmm. Osobne jo, si myslím. Určite to môže byť. Asi jo. Dává asi smysl takovýhle pohľad. Poď další téma. Mendy do Realu Madrid za 47 miliónov, myslím. Z Lyonu. Ľavý obranca. Tak znamená to asi to, že region ide hosťovať, to asi môžeme všetci čakať. No a Marcelo má brutálnu konkurenciu na ľavú stranu, čo je možno asi aj dobre. Hej, za mňa je tohle třeba úplne totálny bullshit přestup. Za mňa nie. Víš, o co mi jde? No. Naběhne ti tam týpek, OK, kašleme na Marcela, když to také vemu. Měl tragickou sezónu, OK, kdyby si chtěl odepsat Marcelo, osobně bych to neudělal, ale pochopil bych, kdyby se to stalo. Ale pojďme se podívat na to z druhé stránky. Prostě týpek Reguilón měl fakt jako hodně, hodně dobrou minulou sezónu. Týpek prostě mladý, ty vole, Španěl z akademie, nebo teďka nejsem si úplně jistý, jestli z akademie bych nekecal, ale prostě prošel si mládežnickým systémem Reálu. A najednou po fakt dobrý sezóně musí přijít na megalomanský přestup, který absolutně nic nevřeší, ani se reálně neví, jestli je lepší než Reguilón. Já nevím, za mě prostě tohle, v momentě, kdy už ti tam hraje hráč a hraje nadstandardně dobře, tam není o tom, že by Reguilón dělal chyby a hrál kvůli tomu, že je Španěl, ale hrál fakt dobře a i tak se ti prostě tam nakoupí hráč úplně zbytečně, tak já nemám rád tyhle přestupy, navíc Reál má problémy úplně někde jinde než na levý obraně. Víš co, oni místo toho, aby Hazarda koupili, OK, ale místo toho, aby řešili víc ofenzívu, tak ti tady zajebou 50 mega do za mě nepotřebného hráče. Nevím, za mě je to Real Madrid, který chce prejsť velkou obmenou, region půjde hostovat někde do Levante, zahrá tam jednu sezónu, vrátí se, Marcelo, rok odjde, vybavené.
vrátí se, ale bude mu 23 Mendymu. A nikdo prostě nemá dva top levý backy, nikdo na světě, absolutně. No, tak mají proti sebe aspoň konkurenci. Ne, prostě to je klasická, to je klasika Real Madrid, no. Ktorý prostě musí byť top a bude top za každú cenu, im to je jedno, že proste dajú 50 mega. Oni neriešia, či ich dali alebo nedali proste. A ver tomu, že oni budú kupovať ďalej a proste kúpia ešte ďalších, predajú Chamesa, predajú Sebajosa, predajú ďalších hráčov, zarobia peniaze a kúpia ďalej. Im to je jedno, že proste to je nejaký región, že to je ten a ten. Oni to nie je ich filozofia proste. Já to chápu, ale to není nic na tom, že je to bullshit. Za mě ne, prostě. Chcou být top, oni prostě nebudou teraz nějak řešit, že OK, mal dobrou sezónu, budeme se nějak týmto. A v čem je rozdíl Mendy a Reguilón? Mendy měl taky jednu dobrou prostě sezónu tady v Lyonu. A jaký je to rozdíl? Nevím, je to asi nějaký pojem pro nich, čo je pro Real dost jakože důležité. No, jediný rozdíl je, že za ní zaplatili. Tam žádný jiný rozdíl není. Výkonnostně prostě, nevím, nekoukal jsem se na nějaký čísla nebo na podobné věci, ale neřeknu, kdyby koupili prostě, já nevím, úplně fakt top backa, že si řekneš, ty vole, tenhle týpek je fakt top. Něco jako prostě Hazard, akorát levýho backa. Já jsem jakože Mendy ho nesledoval, je na něho brutální tento jakože hype celou sezónu. Lyon som nesledoval, hype ide okolo neho brutálny celú sezónu, čiže za mňa taký klasický nákup Realu Madrid, ktorý proste musí mať v týme veľké hviezdy, veľkých hráčov a je im totálne jedno, že tam majú nejakého Španiela, Regiona, ktorý hral dobre. Sám viem, že hral dobre, sám som ho označil za pozitívny, akože objav sezóny, ale proste je to Real Madrid, čiže ja to absolútne beriem a je to tak, ako to je. No, no mne to nepřekvapuje, ale furt je to pro mě nesmysl prostě. To znamená, že OK, to, jestli mě to překvapuje, ne, je tam Beres, už udělal větší nesmysly, ale v absolutně žádném případě s takovýmhle přestupem nesouhlasím, protože a můžeme, je to jedno, jestli je Real, nebo jestli je někdo jiný, jestli je Paříž, Manchester, je to jedno, kdo to je, ale podstatný je, že i na ně se stahuje prostě finanční fair play a vyhodit jen tak 50 mega za hráče, který ho už mají kvalitativně v kádru, je prostě hrozně krátkozraký, protože ona se ti nějaká posila, neříkám teďka, oni prostě nekupovali dlouho, nebo poslední roky nenakupovali za moc peněz, ale vem si, že teďka nakoupí, sezóna se nepovede a oni další rok budou muset udělat další velký přestupy. A v ten moment už to bude potom problém, takže ono se, není potřeba se koukat jenom prostě na tu krátkou budoucnost, kdy teďka najednou je jako OK, je to docela fajn ho koupit. Ale dívat se na to i z dlouhodobého hlediska, kdy, co když se nikdo z těch hráčů nechytne, nemluvím teďka o Mendym, ale o ofenzivních, a najednou příští rok budou muset nakupovat zase hráče za dalších 200-300 mega. A v ten moment už budou mít problém s finančním fair play a těch pade už je bude nějakým způsobem tížit. Protože jak Real prodá nějaký hráče? Teď oni ani jakoby nechtějí z Realu odejít, jo? Prostě se vem také Bale, ten řekne tyva, že radši bude brát výplatu a nebude hrát. Takže z tohohle pohledu to může být pro Real fakt jako dost velký hazard, pokud se to povede, tak v pohodě, pokud se to nepovede, tak to pro ně může být dost nebezpečný, že zbytečně prostě vyhodí keše, který mohli použít na hráče, kde mají větší problémy. Nevím, podle mě úplně, jakože taká situace vůbec nenastane, jako můžeme špekulovat, že nastane, ale za mě prostě Perez, na to, jak minulou sezonu prostě presrali, s tím, že věděli, co jich čaká, že prostě tam ako dalo sa čakať proste to, že oni pôjdu úplne dole, oni ešte toho nikoho nenakúpili. Perez vie, že to posral, riadne to posral, musí si udobriť fanúšikov, musí si proste dokázať, že bude opäť najlepší, bude nakupovať, proste bude rozhadzovať peniaze, jemu to je jedno. A príde ďalší, ďalší rok a kto bude slabý, kto on ho vyhodí a kúpi ďalší. Ver tomu, že oni, že Real Madrid, klub ako je Real Madrid fair play, nemusí nejako extra riešiť. Pretože ich príjmy sú tak obrovské, že aj Paríž môže ísť do prdele. No tak to určite jo. Čiže to určite jo. Nebo takhle, ale inak sa ťa zeptám. Kdyby to teďka bolo rozhodnutí na tobie, kúpil bys Mendyho za tých 50 mega, nebo ne? Kúpil a predal by som Marcela. OK. Nesouhlasím, ale můžeme jít dál. Ne, tak ono to je jakoby simple, že jo, prostě. Já osobně bych dal šanci dvojice Reguilón Marcelo, s tím, že prostě, víš co, Marcelo byl top back několik let, jedna sezona se mu nepovedla, OK.
A Reguilón měl tuhle sezonu naopak skvělou, ale předtím jako nikdy hype neměl, takže bych vybral jednoho z nich, protože nevěřím tomu, že by oba byli příští sezonu jako nějak tragický. Takhle je to za mě zbytečný, typický pro Real Madrid, ale zbytečný. Já stále tvrdím, že Marcelo hore nepojde, že už pojde iba dole, čiže... Ale i za tohohle předpokladu je tam pořád ten Reguilón a víš co, je to takový, že teďka Perez nakupuje a za pět let se uvědomí, ty vole, my tam nemáme žádný Španěly, tak bude zase Kretart nakupovat všechny Španěly, jak to dělal předtím a koupil Sebajose a podobný hráče, no, víš co. Takže to je jenom jako typický pro Real Madrid, ale absolutně s tím nesouhlasím a není to z pohledu toho, jakýho já vidím fotbal, tak se mi to nelíbí. Nevím, že mě se to úplně páčí, ale prostě ak bude o Real Madrid o 2 roky alebo 3 roky víťaz Ligy majstrov, tak můžeme jim všetci tlieskať. Což nic nemění na tom, že by mohli být i s Reguilónem, ale jdem dál. No... A Hazard má za sebou teda oficiální představení. Vlastně já jsem o něm, o Hazardovi jsem točil video, jsem vydával teďka nedávno, někdy tuším, že ve čtvrtek. No, ve čtvrtek. No a takhle, můžeš na ní, protože předtím jsem nechtěl, abys na ní dával jako nějak moc názor, tak klidně můžeš hodit tvůj pohled na Hazarda v Realu. Ako já už jsem to tvrdil, myslím, že na stream, nebo tu jsme to rozprávali, Hazard, top hráč, cenovka, aká bola, možno mohla být trochu nižšia. Ale ok, vieme, v aké situácii je proste Real, musí nakupovať, čiže dajme tomu, myslím si, že to nejak neriešia tú cenovku absolútne. Osobne si myslím, že mohli ísť po iných hráčoch, ako sme už vraveli, trochu dlhodobejšia investícia. Bavili sme sa o tom Sanem, Sterlingovi a tak ďalej, ale opäť treba dodať, Real, Perez potrebovali proste nejakú osobu za Ronalda, proste oni nemohli kúpiť, ja neviem, Saného, ktorý ok je top, ale on proste nemá takéto meno, taký ten hype, oni proste mediálne proste Perez musel urobiť meno. Veľký prestup a priniesť veľkého hráča a veľký meno a kto je väčší, kto má väčšie meno ako Hazard, už veľa tých hráčov veľmi nie je ofenzívnych, ktorí majú väčšie meno ako Hazard. To je fakt minimum, no to by musel být buď Neymar nebo Mbappé. Tam nikto iný tam nepripáda do úvahy, čiže Perez musel zrobiť takýto obchod, on ho zrobil, čiže super, Hazard je hráč, ktorý dokáže sám vyhrávať od seba zápasy, on proste predribluje 5, není problém, 4, je to jedno. Čiže hráč, ktorého možno aj Real, nie že možno, ktorého Real potreboval, lebo že by tam tá individuálna kvalita bola až taká, že proste nejak to chytí loptu a predribluje 3-4 a dá gól, to je dosť podstatné, pretože aj Vinicius ich vie obehnúť a prekľučkovať sa, ale čo z toho, keď to nevypáli. Čiže super nákup. Súhlas. Tam to už som to říkal ve videu. Na 3 roky. A však i navíc, však jemu je 28, víš co, nebude. Tak ja tak stále dám 31 a potom to ide dole väčšinou. Ok, chápu. Každopádně určitě, já už jsem to říkal v tom videu, no, prostě Hazard je top hráč, Real ho potřeboval a za mě taky stál dost peněz, možná až moc na to, jaký byly podmínky, ale ideální nákup, prostě ten tým okamžitě pozvedne nahoru. Víš, to je to, co já od nákupu chci. Nakoupíš hráče a ten tým, on ten hráč ti ten tým pozvedne reálně. Ty víš, že ten tým s ním bude o hodně lepší a to přesně Hazard splnil. A rád tam, takže... dajme tomu, že Hazard mal teraz, nevím, jaké má statistiky v Premier League, nevím, mal 12 asistencí, triáfam, nevím, jaké má statistiky, ale... Tuším, že měl 16 gólů, 15 asistencí. Až 15 a... Premier League asistencí mal? Mi to přijde veľa, ale je to jedno, ale prostě statistiky španělské ligy prostě budou oveľa, oveľa väčšie, v Reále budou oveľa, oveľa väčšie, čiže... Super, aj po jeho stránku. Koľko mal? Yes, dohromady měl 21 gólů, 17 asistencí a v lize, jak jsem říkal, 16-15. Čo je na Premier League dosť luxus, v španielskej lige to pôjde ešte hore, v Reále to pôjde ešte hore, čiže prišiel im parádny hráč, ktorý môže mať kľudne, dajme tomu 25 gólov. Jo, ja si myslím, že klidne môže atakovať tú 30-gólovou hranici Hazard. Myslím si, že v tom, v jakém, nebo podle toho, v jakém složení je momentálně Real, tak já si myslím, že Real, že Hazard by měl dokonce, ne že by mohl, ale že by měl atakovat tu hranici 30+.
protože on je tam teďka největší hvězda, on je tam ten lídr a pokud nepřijde na pravý křídlo, víš, pokud se Real nezblázní a nekoupí třeba Mbappého doprava, tak si myslím, že Hazard jako dokonce musí prostě dát aspoň 30 gólů za tu sezónu. Že pokud by dal mín a nedal k tomu samozřejmě dalších 20 asistencí, tak by to bylo dost jako zklamání. Protože on to tam bude stát na něm reálně. No bude to stát na něm určitě. Takže samozřejmě další, já jsem to řešil, že ten Real prostě potřebuje góly od ostatních hráčů, nemůže se spolíhat jenom na Hazarda. Dost podstatný bude, jak se prosadí Jovič, taky velký otazník, povedla se mu prostě jedna sezóna v životě. Ale je to komplexní zakončovatel. Ľavá, pravá, hlava, jemu to je jedno prostě. Čiže keď mu tam budú dávať lopty, Hazard a pravé krídlo, ktoré je podľa mňa dosť otázne, kto tam bude hrať, tak podľa mňa tie góly bude dávať. Souhlas, taky si myslím a jenom Real prakticky potřebuje prostě toho jednoho dalšího hráče. Je jedno, jestli to bude Jovič, Benzema, nebo se probudí Asensio, to je jedno, ale potřebují ty góly ještě od někoho, nemůžou se spolíhat. Určitě. Jenom na Hazarda, plus očekávám ještě příchod do středu hřiště. To je jasné. A pokud by přišel ten Eriksen, který se všeobecně očekává, tak on by taky přidal nějaký góly, což je dost podstatný. Real prostě momentálně potřebuje góly. Tam mají hrozně moc hráčů, jenomže všichni byli na takovou tu předfinální fázi a jenom se to dávalo Ronaldovi, který to tam sypal. No, my jsme to aj právě, počkej, dneska je sobota to natáčame. Včera jsme se o tom bavili akurát s bratom v robote, že prostě Real, ty záložníci ich, jsme si pozrali ich štatistiky a prostě to je katastrofa, víš, Kroos 0 plus 2, borec má neskutočnú strelu, ty kokso, ale on prostě ti nevystrelí. Modrič má strašne úplne málo gólov, asistent, proste no hrozné, tí záložníci ako Reálu sú strašne neproduktívni a pritom podľa mňa Kroos na to, akú má on strelu. Jo, Kroos je schopný klidne dávať 10 gólov. Ja si tiež myslím podľa mňa, ale proste treba aj vystreliť. A on sa tam nedostáva hlavne, to je ten point, víš, sa nedostáva do tý poslední tretiny hřiště. On je, tam Modrič sa tam dostáva mnohem víc na ten druhý záložník. Ale ako je to škoda, lebo on má na je to, škoda, lebo je to škoda. Sa golo v pohode dá, lebo však on má ako kanon v nohe, podľa mňa. Souhlasím, a hlavne má tú strelu presnú, on nemá ako nejakú raketu, ale spíš presnú strelu má, umístenú. Závisí, keď to tam v pohode. Keď je v pozícii, že nemôže ani vystreliť, alebo má tam pred sebou stále hráča a len to rozdáva, tak jasné, že goly nebude dávať. No. No jasný, tak on často hraje až toho posledního, dosť často. Protože Casemiro se moc do té kreativní fáze nezapojuje a on potom zůstává jako takový ten poslední bod, který to celý rozehrává, že jo. Takže pak se přirozeně nemůže dostat k tomu vápnu, no. Ale tam se očekává od toho druhého záložníka, který přijde, ať už to bude Eriksen nebo Pogba, tak u nich se očekává, že tam těch 10 gólů prostě za tu sezonu dají. Či to bude jeden alebo druhý, verím tomu, že ich dajú, lebo Eriksen proste strela parádna tiež a on sa do tých pozícií bude dostávať. Určite. A Pogba to isté. Souhlas. Dáva smysl. A hele, jenom ešte jedna otázka, trošku mimo, to tam nemám napsaný, ale kdo by bol pro tebe, nebo jak by si postavil ty zálohu Reálu? S tým, že bavíme sa, že přijde jedna posila, jo? Tak tam nemusíme říkať jméno jedno, kdo to bude, proste posila. A jak bys postavil ten zbytek? Ale tam je, že budu hrať čo, 4-3-3? A počítam s tým, no. A nebo Diamant, to je jedno. Môžeš obie varianty. Ja by som, akože, do začiatku sezóny, dajme tomu, že neviem tomu, aké budú výkony a tak, išiel s takou klasikou Casemiro, Kroos, posila. Určite. Okay, ty by si šiel s Kovačičom, myslím si, to mi je asi jasné. Yes, ja som to dával i do videa práve. Nevidel som video, ale myslím si, že si tak šiel, lebo proste si to vravel už viackrát. No jasne, že by si tak šiel. Ja by som šiel do prvého zápasu určite s Casemirom, Kroosom a posilou. A možno keby sme išli Diamant, tak prvý zápas, keďže nevieme nejakú formu, alebo proste len tak, akože strieľam prvý zápas, tak by som asi drbol na potrodiska. Dáva smysl. Keby som šiel na akože Diamant. Jo, jenom mě právě zajímalo jenom, jestli bys hrál Casemira nebo právě Kovačiče. Asi Casemira. Další, co tu máme, Icardi se chce soudit s Interem. Conte nechce, aby vůbec nastoupil do přípravy a Inter se ho momentálně snaží
prodat někam. Respektive kamkoliv. Je to možná částečně info, ale částečně něco, o čem by se dalo i bavit. Jaký je třeba tvůj pohled na tuhle celou kauzu s Icardi? Nemyslím jenom jenom tohle, že se chce soudit s tím týmem, ale celkově dejme tomu... Já už ani nevím, jak to tam celé začalo. On tam ztratil kapitánskou pásku. Hele, ono už to začalo dřív, tam měl nějaký hádky, tuším asi rok ale a půl zpátky. Ale nějaká ta jeho žena tam hraje nějakou rolu v tom, ne? Ona tam něčeho tam navádzal, a něco tak, já už ani nevím prostě. Yes. Jeho žena je jeho agentka. Aha. A právě ona tam jakoby taky dělala různý takhle problémy. No. Ale všechno jako většinou behind the scenes a pak nějaký ty vyhlášení úplně taky retardovaný. Osobně si myslím, že zaujíme Icardiho a zaujíme Interu by malo být, aby Icardi opustil Inter. Bude to dobré pre kabínu, bude to dobré pre Icardiho, ktorý je dobrým hráčom, dobrým útočníkom. Myslím si, že nájsť klub pre neho nebude až taký problém. Možno ho... No a na to som chtěl právě na tohle navíc téma, že o tom nejsem úplně přesvědčený. Prečo? Po tom, co se teďka děje. No, akože, to je ta druhá věc, že čo sa deje a ako ho vnímajú tie kluby, že či oni ho reálne považujú za komplikovaného hráča. Přesně tak. Toto je otázka, lebo nikto si nechce prostě nějaké hnilé jablko doniesť do týmu. Přesně, a Icardi jako to není jeho první přístup, no, že on prostě přebral manželku svýmu nejlepšímu kamarádovi, Maxi Lopezovi. A prostě tam těch věcí jako by bylo víc, který on udělal. Ono taky asi nebude možná úplně náhoda, že on snad 2 roky nebyl v argentinský repre, protože ho tam nechtěli hráči. Ale zase na druhou stranu Bersi, prostě aj Balotelli, jako mal minulost a prostě do Liverpoolu ho, myslím, Rodgers zobral. Víš jako? Mm-hmm. A už prostě tedy byl Balotelli prostě, jaké mal vymysly všelijaké a prostě ho tam zobral, lebo darilo sa mu vácečku celkom. Hele, to jo, ale na druhou stranu Liverpool v té době nebyl ta topka. Ako nebyl ta topka, ale stále to byl velký klub, dali mu dobrý plat určitě a prostě byl tam. To jo, ale a no jasně, ale nehrál ani Ligu mistrů, že jo? A určitě Icardi je pár levelov vyšší jako Balotelli. No tak to není o čem debatovat, že to je jako... No. Nebo takhle jinak, chtěl bys ho do United? Do United ne. Nechtěl? Asi ne. Chcem, aby hrali Diamant. A proč tam vadí Icardi? Nevím, prostě chcem tam někoho jiného. Nechcem Icardiho, já těch Juhoameričanů prostě nějako extra nemusím. Já třeba osobně bych si ho přál výměnou prostě za Lukaka. No, tak akože to by už šlo. Výměnu za Lukaka bych si ho přál v útoku s Rashfordem, Martial na lavičce. A za mě v tom Diamantu by to mohlo být takhle hodně zajímavý, no. Já jsem mal skoro na mysli taky Diamant s tými dvoma krídelníkmi kvázi útočníkmi a pod nimi nějaká falošná devětka. No, teď to je to stejné. To už je jedno, jestli hraješ jako, nebo jakým způsobem přesně to je. Mm-hmm. Ale máš mě se jako, že patří taky ten Diamant, taky ten kvázi liverpoolský, víš. Na levé straně pravák, na pravé ľavák a útočník typu Firmino, který je do hlubky viacej. Yes, ja, chápu, radšej no. Takto. Ale ako dá sa to hrať s Rashfordom a s Icardim v predvoku, to je jedno. Jo, ja si myslím, že to není problém, že prostě Rashford zprava, nebo takhle spíš Icardi zprava, no, Rashford zleva. Absolutně bych tomu neviděl problém, no. Ale nemyslím si, že Solskjaer kúpi Icardiho. Neverím tomu. Aj keď na druhou stranu asi, možno, že práve tá výmena s tým Lukaku môže uvážiť, že prostě hrať za hráča, OK, berieme. A plus pravděpodobně měl by i doplatek, jakože ze strany Interu. Ze strany Interu, tak, lebo vlastně United predávají v podstatě útočníka číslo 1, nějakou klasickou deviatku, keď si bereš jakože úplnu. Mm-hmm. Keď nerátáme Rashforda, tak berou prostě i hlavného útočníka a prostě United púšťa. Sice ho púšťa i Inter, ale Inter ho nechce. Tak a podstatný je, že Conte vysloveně chce Lukaka. No, Lukaku presne, je jeho vysněný útočník. Čiže... Určitě nějaký doplatok, ako dalo by se o tom určitě uvažovat. Ale aby byl Icardi nějaká moja vysnívaná posila, určitě nie. No to ne, ale za mě není moc lepších útočníků momentálně než Icardi. Dostupných? Tak dostupných, jasně, můžeme se bavit Lewandowski a tak dále. Ale... Lewandowski není dostupný podle mě. No právě říkám, jakože můžeme se bavit o spoustě útočníků jako třeba Lewandowski a Agüero, ale pokud se budeme bavit o těch dostupných, tak mě napadne Werner osobně.
Ale to je zajímavá varianta. Celkom. Ale já stejně bych si radši vybral Icardiho než Wernera. Vážně? Určitě. Je prostě prověřený, ty góly dává. A asi jo, já jsem velký fanoušek Icardiho, no. Mně se fakt líbí, jakým způsobem hraje. To, že tam měl nějaký ty věci mimo, tak druhý point je, že prostě náš trenér Solskjær, jo. Mm-hmm. Bo trenér United, jo. A otázka je, jestli Solskjær je schopný skrotit jako takovýho hráče. O tom úplně moc přesvědčený nejsem, jako. Mm-hmm. Víš, že kdyby byl trenér Mourinho, tak už je to trošku něco jiného, nebo kdyby Guardiola, tak si neřeknu. Ale no, tak možná, že bych ho nechtěl volit, když je trenér Solskjær, bo to by ještě bylo peklo tam. Nevím, těžko povedať, ako je to s tým Icardim, kto tam robí problémy, kto vymýšľal, kto to, ako to bolo celé, vieš. Ťažko povedať. To by sme potom teoretické Pogbu mohli označiť za problémového hráča, lebo má problém s Mourinho, vieš. Teoreticky, ale on měl problém s Mourinhem, ale Icardi má problém celou dobu. On se změnil trenéra, furt je problém, víš jak. Jenom to nebyl o trenérovi. Icardi, akože nie je to moja nejaká vysnívaná posila, ja všeobecne tých juhoameričanov nejak extra nemusím. Pre mňa nie sú nejakí driči väčšinou, často vymýšľajú, potom nakoniec odchádzajú, opúšťajú tie kluby, lebo idú radšej do Španielska hrať a niekde, keď príde ponuka. Hlavne z Anglicka, teda keď sa bavíme. Čiže yes. Ja nie som fanúšik nejakých týchto juhoamerických futbalistov v Anglicku. Nazval by som to tak. Mm-hmm. Čiže tak. Ale keď okay, ja každému hráčovi, ktorý príde do United, do jakého klubu, stále dám šancu proste. Veď keď ho chceli, tak asi bude dobrý. A nech sa ukáže. Ale názor, okay, ako názor na každý prestup nejaký mám, ale stále si poviem, no, OK, dám mu šancu. A další point je Rabiot, který oficiálně potvrdil, že půjde buď do United nebo Juventusu a rozhodne se během pár dní. Jaký klub si myslíš, že by byl pro něho lepší? Jednak z pohledu toho, že Juventus je samozřejmě výš, ale teďka otázka, jestli by hrál v Juventusu základ a další point, jestli bys ho chtěl do United. Protože to je taky zrovna takový hráč, který je označovaný za problémovýho. No jasné, je označovaný za problémovýho hlavně proto, že zase hej, vymýšlel prostě, že. Ale na druhou stranu, keď si vezmeš, tam pri Rabiotovi bol dôvod ten, že on nechcel podpísať zmluvu. Nie? Jo. No a akože vieš, OK, nechce podpísať zmluvu, ale aby to bol dôvod, prečo ho vylúčili z klubu? Za mňa to dáva smysl. Tím nechci říct, že Rabiot dělá jako nějaký problémy, ale dáváme to z pohledu toho, ale z pohledu vieš, toho klubu, ale keď si vezmeš, ani Hazard nechcel podpísať zmluvu a bolo to jasné, že nechce podpísať zmluvu a proste hral. Ako OK, Hazard má oveľa väčší vplyv na tým ako Rabiot na PSG, ale keď si vezmeš, aké problémy malo PSG v zálohe, tak to bolo ako tiež trochu prúser, vieš. Jako jo, určite, z tohohle pohledu jo, ale jednak PSG v momente, kdy mu dalo ten ban, tak nevedeli, že budou mít taký problémy a potom už toho nemohli ustoupit. Víš, jak to myslím? Myslíš, že nevedeli, že budou mít také problémy? Tak oni nevěděli, že se jim prostě zraní Verratti v tu nejméně vhodnou jako chvíli. Oka, to sa, ale nebavíme se len o Ligi majstrov, jen se všeobecně o té zálohe, víš. A tak jim to v lize jedno. Vždyť oni v ligu vyhráli od no, jako bodu, oni neřeší jako to. To je pravda, ale aj tam ale to aj, čistě jenom o Ligu majstrov. Za to, že hráč nechce. Ne, mě to z pohledu, no, ale víš co, vem si to z toho pohledu, že OK, on nechce podepsat smlouvu a oni můžou udělat dvě věci. Prostě buď ho nechají hrát a odejde zadarmo, OK. Ale oni udělali, to je podle mě není moc úplně dobrá biznisová varianta. A nebo druhý point je, hele, pokud někdo chce, může si ho za 30 mega koupit a hned ho prodáme. Což v januári? No, jo, jakoby jasně, to je jakoby blbost, ok, ale i třeba za 20 mega. Prostě někdo si ho může koupit a hlavně ten problém už byl nějak od začátku sezóny, jako. Nějak to začalo nějak první, druhý měsíc na začátku sezóny, to nebylo až v lednu. Ale distancovali ho někdy v januári, alebo kdy? No, protože se s ním furt snažili dohodnout normálně. A pak už ho distancovali úplně, když takže prostě nepodepíše tu smlouvu. Ale na druhou stranu, no. Někdo mu zase může podat ok, že na čo budeme dávat hrát, vek aj tak odjde, už se nám nějak nezlepší a tak, víš? Mm-hmm. Ale keď si vezme, že oni ani nedali poriadny priestor nejakému mladíkovi, ktorý by sa tam reálne mohol zlepšovať, ale v zálohe hral Dani Alves,
Vieš, tak ani, podľa mňa ani toto veľmi nedáva zmysel. Keby miesto Rabiota, hral nejaký mladý, talentovaný futbalista, ktorý má potenciál sa zlepšovať, hrať za PSG, ok. Ale miesto Rabiota hral 35-ročný Dani Alves v zálohe. Neviem. Nedáva to z toho pohledu, ale dáva mi to z dlouhodobého pohledu, mi to dává smysl. Ne kvůli Danimu, ale kvůli tomu, že... Takhle. Vem si, že by se tohle stalo nějakým způsobem znovu. Tak ten hráč už ví, v jaký je situaci. Že ta Paříž neuhne prostě. Takže on tu smlouvu buď podepíše, nebo odejde, anebo rok reálně bude sedět na lavičce. A to nikdo nechce. Takže oni, z mýho pohledu, byl případ Rabiota takový precedens pro hráče do budoucna, že OK, můžeme se domluvit na tom, že tě třeba pustíme, ale pojďme to udělat nějak inteligentně, že podepíšeš smlouvu a do té smlouvy se dá výkupka. Na druhou ale stranu, jako... už peje, že je samo o sebe blbé, že si nechali takého hráča, ktorý je pre nich, možno povedať, kvázi kľúčový, keď sa pozrieme na tú ich zálohu, že oni si nechajú ho utekať s jednoročnou zmluvou. Ho vpustia do novej sezóny. Jasne, mali to riešiť no, už to bullshit, pred letom. Jo. OK, nedohodneme sa, páliš von, za 40, za 50 mega, predali by ho, kúpili by. Toto už je z druhej strany obrovská chyba, že oni si pustia hráča po prestupovom období s ročnou zmluvou. Souhlas, absolútne. Čiže... souhlas. To je samozrejme ten první krok, že jo? Mali to riešiť už oveľa skôr s tým, že ak sa nedohodnú pred letom, cez leto odchádzaš, koniec, chceme ťa speňažiť, na čo nám tu budeš? Presne tak. Čiže... Presne tak. A čo sa týka či United alebo Juventus, United, jasný základ, určite. A čo sa týka Juventusu, tam keď si vezmeme, že Pjanic bude hrať defenzívneho, predpokladám, takého tvorivého defenzívneho. Mm-hmm. Druhý bude, predpokladám, Ramsey. Mm-hmm. A vedľ... Je tam Matuidi. Je tam Matuidi, ale myslím si, že by tam mohol byť ten Rabiot. Mm-hmm. Že by posadil aj, si, že by tam... aj toho, rýchlo si nespomeniem, ten mladý. Bendankura. Áno, presne. Myslím, že by posadil aj Matuidiho. Čiže... No, tak ja si, on by tam bojoval s nima dvěma. Kedira je asi jasný, že odejde. Asi áno. A... Máš tam Emreho. A už tam... A Emre je tragéd, ten je hroznej, to je fakt to je, nechápu, jak on může hrát v Juventusu, v Liverpoolu byl tragický. Ale Emre Kine odjde po sezóně, to je jasné. No, neodejde, ale pochybuju, že bude hrát, já když jsem ho viděl hrát, on absolutně jakoby neumí pracovat s míčem, ale vůbec, ty vole. On je čistě jako jen ten box-to-box, který tam běhá. On okay. No, on běhá, ale hraje na pozici toho, Pjaniče. To jako jsem těžce nechápal. Takže on, jeho ty vole, kurva jeho, dali na pozici Pjaniče, když on není schopný normálně zpracovat míč a nějak konstruktivně rozehrát. Jo, to je jakoby první úlet, že jeho dali na pozici Pjaniče, kde on potom samozřejmě vypadal jako úplný idiot, že jo. Protože a tak báme se o zálohe, mají tam Pjaniča, který je podle mě klíčovou postavou zálohy. Mali by tam toho Rabiota, který by byl ten druhý v zálohe a majú tam do asi najofenzívnejšieho toho Ramseyho. A teďka otázka je, ale asi by mohli spolu akoby hrát, no. A jo, určite, jo, určite. Ako pre mňa taká záloha by bola celkom v pohode. Jenom mi tam chybí trošku kreativity. Takže Ramsey je spíš takový ten tahovej hráč, dává góly do vápna a Rabiot taky není zrovna jako tvůrce. Jasný, je tam vzadu Pjanic, ale možná bych si tam spíš představil někoho trochu kreativnějšího. Hmm. Otázka, ako zase bude hrát Juventus pod novým manažérom. Čo keď budú hrať nejako, najmä tomu 3-5-2 s Ronaldom na hrote, že ste s jedným futbalistom a budú to ťahať hlavne na tie centre od wingbackov? Môže byť. To je taky dosť... No, to je možnosť, no určite. Ťažko povedať, ako budú hrať. Otázka, jestli nepújde teďka do Juventusu Marcelo, že jo? Ale myslím si, že stred zálohy, akože Pjanic, kvázi najtvorivejší, Rabiot, Ramsey je určite lepšie ako tam hrali, jak si hrával Emre, Bentancur a Matuidi, alebo ako to tam bolo. Nepamätám si presne, ale je to jedno. Myslím si, že taká záloha je určite konkurencieschopnejšia. A ten Pjanic je šikovný, on zase vie tvoriť. Je defenzívny kvázi záložník, ale akože tvoriť hru vie. A v tej poslednej tretine hryska, tam už toho asi on veľa nevytvorí, keďže je úplne posledný, ale tam by to už mohli práve že riešiť tí ostatní. Tí wingbacki alebo
Alebo niekto. Záleží od systému, kto tam príde, no. Tak, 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 to bude hodne zaujímavé. Každopádne Pjanič bude kľúčový, či tam príde Sarri, alebo kto tam príde, vieš. Mourinho. Ja verím Sarriho. A teď už je to asi jasný, že Sarri, no. No, ale takhle, když vlastne u toho Mourinha, ono reálne, myslíš si, že teďka letos niekam Mourinho půjde? Ono prakticky všechny možnosti už sú zavřený. Ak berieme, že Sarri už je tutovka do Juventusu. Do Juve. Tak, AC Milano ešte stále myslím nepotvrdilo trénera inak. AC, kámo, nevěřím tomu, že půjde do AC. Ale myslím, že stále nepotvrdili, ale oni by boli reálni. No nepotvrdili, no, sú bez trénera. AS Rím je už s trénerom, no a tým pádom má všetky možnosti von. No práve, no. Ty vole, myslíš, že by Mourinho byl bez, že by mu nikdo nedal angažmá? Tomu se mi nechce moc věřit, ale vypadá ale to moc reálně. Na druhou stranu může si počkat prvé 3 měsíce, určitě někoho vyhodia, stavím se. A prvý, který ke napadne Mourinho a jdeš. Nemusí začít trénovat, víš, on mu stačí, keď přijde v polke sezóny do nějakého klubu. A povedz mi, v kterém roku se stalo, aby nějaký top klub alebo z těch lepších klubů, které by mohl trénovat Mourinho, nevyhodil trénera. Veď len keď si vezmeš, v Anglicku máš 6 top klubov, ale proste tých 6 klubov nemôžu všetky kluby proste naplniť očakávania. Stále niekto vyhorí, kto otázka, ako bude hrať Tuchel z PSG, čo ak opäť vyhorí v Lige majstrov, už bude totálne na odstrel. Aha. No, bude Robotu to zaujímavé. Robotu si nájde určite do ďalšej sezóny určite. Jo, to jo. To myslím ďalšej, ako úplne, tej, nie tej, čo bude. Chápu. OK. Tak doufám, že si najde, mě Mourinho už chybí, ty už bych chtěl, aby někde trénoval. Fakt, ale. Prostě takový zajímavý element fotbalu. No, další point, co tu máme, tak v Itálii zrušili trest Raiolovi, to znamená, že on má pořád ten trest v ostatních zemích, jenom v Itálii mu to zrušili, takže v Itálii nomé může obchodovat. Akorát on to teraz trošku poriešil tým, že on dal odvolání na arbitrážný soud. A tým pádom, ako keby to ešte nemal potvrdené, čiže môže jednať prestupy, robiť všetko. Aha, aha. Tak okay, som to aspoň ja pochopil. Aha, tak to som sa nedočetl tohle ani, ale okej, okay, dobrý info navíc. No, jenom to je spíš taková informace, že prostě může ty přestupy pořád dělat a on si to prakticky asi nějak vyřeší a dost možná to skončí tak jakoby lehce trapně, že ten trest bude mít na zimu, kde se stejně nic neřeší. No jasné. Takže jenom info. Potom Makelele skončil jako trenér belgického Eupenu a měl by se vrátit do Chelsea, akorát ne jako hlavní trenér, jenom jako člen trenérského štábu pro novýho trenéra, který by mohl být Frankie Lampard. Nebo už to tak vypadá, jakoby, víš, že nedivil bych se tomu ani nějak. Ako nedivil by som sa, keď sa to keby sa to stalo, divil by som, budem sa ako diviť, keď to vážne urobia. Neviem, som to dobre povedal, ale proste akože stane sa to, akože verím tomu, ale nechápem tomu, že prečo to urobil. Tak, tak, za mňa je to stejná situácia ako s Perezem. Nepřekvapilo mě, že nakoupili Mendyho, ale nesouhlasím s tím. Stejný by to bylo v Chelsea. Nepřekvapilo by mě angažování Lamparda, ale nesouhlasím s ním. Tak podle mě je Lampard oveľa väčší extrém ako Mendy. Lebo je to trenér, a nie iba hráč. No dobrý, vole, nemusíš fakt trepat, vole. Je to dosť, dosť veľký extrém, podle mě. Ale dobře, je to procentuálně je to větší extrém, ale nemít nic na tom, 10. že... Ale ty si tak idiot. Tak stále to je jeden hráč, prostě, víš. To je jedno, ale nepotřebný. A... No a já jsem mega zvědavý, jestli fakt Chelsea podepíše to Lamparda, nebo jestli, ty aby tam naskončil nakonec ještě Mourinho. To by bylo funny, hej. To by bylo funny, ale já bych ho tam chtěl asi. To by byl hukot. No to by byl hodně velký hukot. Teď mám si kámo, že by Mourinho šel do Chelsea. Ty vole, máme nadpis videa asi. Hej. Mourinho do Chelsea. Ale nebudeme o tom veľa rozprávať, aby to potom hľadali. Co aby hľadali? Ten nadpis, že skončí Mourinho v Chelsea. Ty vole, jako hej, to by bylo, hej kámo, přesně, ty vole, to, hej, to by byl neskutečný mediální hukot. A víš co, já bych fakt chtěl, aby se Mourinho asi vrátil ideálně do Premier League. Já jsem si ho přál v tom Juventusu. Ale třetíkrát do Chelsea, tak... čo si blázon. No to už by bylo extrém. To je extrém. To se nestane. Nevím, no.
nejsem úplně přesvědčený, že se to stane, ani kdyby se dáme tomu, kdyby se stalo, dáme tomu o 5 rokov, o 6. Okay, ale jo, jako teraz. Na druhou stranu, prostě Chelsea je teďka ve sračkách, oni neví, jako by, víš, je to taký, a vždycky Abramovi vždycky jsou ve sračkách a ten, kdo to vždycky vyřešil, byl Mourinho. No, to je pravda, ale potom jich do těch sraček odznova dostal. Okay, ale vyřešil to tím, že prostě vyhrál titul a pak se dostali do sraček, okay, ale on vždycky to udělá tím stylem, že prostě ten titul ti vyhraje. Takže no, ideálně by to bylo teraz tak, přijde Mourinho, dá to nějak dokopy, vyhrajú titul a vyhodiť ho. Lebo no, ďalšie sezóny by už to budú ďalšie sračky. Proste. No ale už by to boli sračky jako s přestupom a už trošku jako zajímavější no, sračky. No. Takže tak. Voňavejšie sračky. No, ale nebo takhle, on jako poprvý, když Mourinho odcházel, tak oni nebyli ve sračkách. No, jasne neboli. Len ako, to som ho hovoril len teraz. To on, však on práve vytvořil celý ten tým, z ktorého pak všichni těžili, ty vole. No, jak Ancelotti a všichni ty. No, jasne, ja to len vravím, ako to teraz nechal, hej. Jo, no, jasný, tak teď to byl bullshit, no. OK, jdem dál, protože už jedem zase mega dlouho, jedem tady 40 minut. A jdeme streamovat. Jsme, no, jdeme streamovat za chvíli, ještě nejsme ani u otázek. No. West Ham koupil za 24 milionů liber, Fornalse z Villarrealu. Co říct? Takhle. Znáš toho borce? Akože poznám, ale že by som ho nejako videl, sledoval, to nie. Ale no, poznám ho. Chápu. Mal by byť veľmi šikovný. Ale no, dává ti z jeho pohledu přestup do West Hamu, protože z mýho ani moc ne. Já si myslím, že on kdyby si chvilku počkal, tak klidně mohl jít styl Arsenal nebo Tottenham. Môže to ísť štýlom, vieš, West Ham jeden rok, medzikrok, áno, ukázal som to v anglickej líge, som frajer, poďte si po mňa. Som frajer. Dobrá. Znáš tú skladbu? Aj, dobrá pesnička. Jo, no. A jo, hele, dá sa to brát i tímhle spôsobom. Ale keď si vedem, ako ísť z Villarrealu, ako hej, ok, teraz mi tá sezóna nejak extra nevyšla, ale vieš, proste do West Hamu, vieš, 10. klub. Je to jako to. Víš co, West Ham nakupuje za hodně peněz, ale jsou dlouhodobě neúspěšný, protože nakupují nekoncepčně. Mm. Nebo neúspěšný. Ale jo, dalo by se říct, protože od nich se prostě očekává, že budou hrát o nějaký to 7., 8. No, místo. Ale to se reálně skoro jako nikdy neděje. Teraz byli kolik? 10. skončili? Teraz tam reálně boli, keď si vezmeš. No, počkej, já se podívám. Wolves byli 7. a potom jde Everton, West Ham. West Ham byl 10., ale OK, jo, dalo by se říct, ztráceli 5 bodů na Wolves. No, oni tam byli jakože dokonce o tu 8. priečku. Ta sezóna nebyla úplně nějaký prepadák z pohledu West Hamu. To ne, propadák, ale určitě se od nich očekává mnohem víc. Na ty nákupy, co dávají. Víš, čo je mnohem víc, víš, když byli o 5 bodů 7. A vyše to nedají prostě. No, nedaj to píše, ale měli by být podle mě 7. prostě. No ale víš, jeden klub může být 7. a Wolves dobré nakoupili, víš, za velké prachy. Jako OK, boli nováčik, ale prostě z druhé ligy. Boli nováčik, ale nakoupili za velké prachy a stále tam máš ještě Everton, který nakupuje za bomba prachy prostě. A oni chcou být 7., ale prostě nemůže být všetky 3 týmy 7., víš. Ale měli prevez s rovnakým počtom bodů, so všetkým. Tak a všichni 7. a budou se dělit o tu 7. místo. A se stejným skóre a bude se to pak rozhodovat na penalty. Určitě. No a Allegri si dá na rok od fotbalu pauzu. No, nemá nikde jít vůbec. No to je pak. Do Chelsea jedině. Ale i dává to smysl, on teďka neměl prostě mega dlouhou pauzu. On vyhrál s tím ACčkem, že jo? Potom šel do toho Juventusu. A teďka jak dlouho byl Juve? 5 let, ty vole, snad? 2014. No, ty vole, taky je dobrý si dát občas odpočinek, no, takže dává to smysl a příští rok zase bude trénovat nějaký top klub. Asi tak. Alebo si počká opět na nějaký výhadzov během sezóny. Myslím si, že to ne. Ja? Že on si reálně dá tu roční pauzu. Myslíš si, že keby se uvolnil nějaký klub, že by tam nešel? Ty vole, uvolní se ti kdo, nějaký, já nevím. Takhle, záleží kdo, kdyby to byla třeba Barcelona nebo někdo takový, tak asi no, nebo Real. Taky něco myslím. Jo, to jo, ale víš co, když se ti uvolní Chelsea, až za 3 měsíce vyhodí Lampard, tak to asi ne. Aha. Takže tak. Casorla naopak ve Villarrealu o rok prodloužil, to je asi jenom taky jako info. A Denis Suárez chce odejít z Barcelony. Uh-huh. Asi naprosto přirozený, nehraje tam. Teďka měl šanci poznalo, ale že chce zostať v Španělsku. To jsem dával do piatkového videa. Som tam prekladal celý ten rozhovor. Povedal, že chce zostať v španělské lige.
Ona škoda, že se neprosil v tom Arsenalu, ale on byl celou dobu zraněný, no. Mm. To je prostě... V španělské lige někde do Sevilla půjde, alebo jde. Jo, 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 a tam přesně je to úplně, tam by se dokonale hodil. Takže, takže tak, Denis Suárez ve Španělsku zůstane a Aston Villa nakoupila hráče z Brook za 25 mega, což mi přijde jako dost úlet. Borec se jmenuje Wesley. Absolutně jsem o něm nikdy neslyšel. Ale možná bude dobrý. Jako možná jo, teďka koukám. Je mu 22, ale to je dobrý. To je dobré. A nakupoval, teda nakupoval, nastupoval v těch Brugách, hrál jenom 6 měsíců, tyvo. A předtím hrál kde někde v Brazílii? Ne, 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 počkej, já to tady čtu jinak. On hrál v Trenčíně, ty vole. Já to tady přečtu. Vážně? On hrál v Trenčíně, takhle, v Trenčíně hrál 6 měsíců, sorry. A od 2.16 hraje v Brugách. Aha. Takže když mu byl nějakých 17-18, tak hrál v Trenčíně. Iha, Slovak prostě. No a kámo, ale jako sorry, on za 2 roky střelil 24 gólů, to je hrozně málo. Mm-hmm. A kolik dal v té sezóně? Počkej, já se podívám. To je důležitější za poslední 20. No, to jo, no. Ty vole, jako sorry, ale ty vole, 24 gólů, ty vole, v Brugách. No letos, ty vole, má 17 gólů, jako. To je hrozně málo. Ale on je prý křídlo, jakoby. No. Nebo jakoby křídlo, takový jakože křídlo i útočník, protože na transfer marketu má třeba jenom útočník čistýho. Ale co jsem si nějak projížděl, no tak to ne, tak ne, sorry, můj překlep. Je čistý útočník, jsem se ho spletl s někým. Mm-hmm. Jo, já jsem se ho spletl s tím borcem, ty vole, který šel do Leverkusenu. Ale na druhé straně, víš, 17 gólov, 22 rokov, keď jim dá nějakých 12-13 gólov a s tom vyle. Ale bavíme se o tom, že on v lize dal 10 gólů, jo, jenom 17 má ve všech těch, jo. Má v lize 28-10. Vole, v Belgii, kurva, ty vole. Tak to ví, no, asi věděl, proč ho kupuju, těžko povedať. No to podle mě neví ani píču, nic neví. Ale vole. Počkaj, teraz ma něco napadlo. Ale on je asi z... on je z Norwichu. A co? Teraz jsem si nebol istý, či ten Švéd, alebo Švéd to je myslím, alebo Finn, teraz nie som istý, volal sa Puky. Že či hraje práve v Aston Villa, alebo hraje v Norwichu, on je z Norwichu a je to Finn. On bol myslím najlepší, on bol myslím najlepší strelec Championship, vieš? Tak ma len tak napadlo, že či náhodou ako nebude kvázi ako keby dvojka, alebo druhý útočník, alebo také niečo. No, druhý útočník za 25 mega, velice zajímavé do Aston Villa. Nie, majú prachy, no. No, ty vole. Ale takhle, na druhou stranu se smuje 22, takže má jako nějaký potenciál, víš co, do budoucna. No tak jako pro něčeho museli kupovat, ty kokso, víš. Hele, co mě jako napadá, tak on měří skoro 2 metry, on má 1,91. Tak je to jasné. Takže teoreticky prostě nakupovat, víš, nakopávat to do něj, trefovat ho. Jo, ale jako gólovej moc nevypadá, no. Tejmy jim odišel, potřebuju. No ale to je právě o tom, víš, že dává ti góly a Abraham, který je prostě rychlostní typ a ty koupíš úplně ty typologicky úplně jinýho hráče, ale úplně jinýho. Ale Tejmy není těž nějaký vysoký? Myslíš tam jeho Abrahama z toho, z Chelsea? No kámo, Tejmy je vysoký. Tejmy je 1,90 m. No, 1,90 m. No. Však já ho měl vždycky zafixovaného, že je rychlej. No ale je vysoký těž. A tak u toho ještě rychlej teda. Ako to určitě, že byl vysoký, to jako, jsem se čudoval, jaký rychlostný, těž je vysoký. Aha. Já jsem ho viděl naživo, že má prostě velký útočník. No tak v tom případě už to dává o něco větší smysl, no. Ako, hráče jsme nikdy neviděli, keď jsme jenom 5 minut, tak, alebo 7, prostě uvidíme, no, pre něčeho určitě kupovali. No, možná dá 15 gólov za Viu ty kokso a bude tam hvězda. Tože dať jo. 15 gólov za Viu je... Na jednu stranu si řekneme, z nějakého důvodu ho kupovali, ale podívejme se, kolik bylo prostě bullshitů v těch premiérech. No jasné, bylo. Ale za kolko bylo hráčů, o kterých si nevěděl a prostě přišli tam a zrazu bum. Bylo jich míň, ale byli. Ale boli. Ale boli. Možno půjde o rok do United za 100 mega. Nečudoval by som sa. No to já, no, jdem dál. Máme za sebou teda témata a jdem na otázky, jo? Mm-hmm. Myslíte si, že Niko Kovač správný trenér pro Bayern, pokud... Co? Nečíte ďalej. Čítaj. A proč? Však čítaj to ďalej prostě.
A ty si niečo trepal. Ja som sa len zasmial. Čemu? Čítaj ďalej. Však čemu si sa zasmial, to řekni normálne. Mielo mi tú otázku poslal predseda fanklubu Bayernu a ja som dal akože otázky rozkecáno. Tam som tú otázku položil a napísal som ti predtým, že túto otázku vyber Humaj. To bolo pre teba správa, no ale ty si tie otázky nevyberal, takže mi to prišlo vtipné. OK, tak to bol veľký vtipek a pokračujeme. Pokud ne, koho by ste Bayernu doporučili? Idem ja? No poď, ja přemýšľam teďka. Takže pozdravujem v prvom rade a v druhom ja si myslím, že ako, či je správny rozhodne druhá sezóna. Keď to tak môžem povedať, keď si vezmeš, on teraz vyhral double po nejakých, opäť trestnem, 4 rokoch pre Bayern získal double. OK, v Lige majstrov vyleteli. Na druhú stranu, ten tým, ktorý dostal, už bol za nejakým limitom, za nejakým svojim vrcholom. On ešte s tými hráčmi, ktorí už sú kvázi väčšina z nich na odchode, ešte dokázal vyhrať double, čo je super. Ale ak sa pozrieme na tie nákupy, ktoré robia teraz, nákupy to sú parádne, kupujú presne tam, kde majú, kde to potrebujú. Čiže prebehne nejaká výmena tých hráčov a uvidí sa v druhej sezóne. Ale Bayern to, myslím, celkom dobre zvláda, tie nákupy. Mm-hmm. Lebo keď sa pozrieme zase na Real, tak Real proste odišli veľké osobnosti, nekúpili nikoho, teraz to dobiehajú. A Bayern ešte už možno aj vedel, že už to nebude až také, ešte to potiahol s tým starým tímom. Ligu ešte nejako vyhrali. Hmm. Vyhrali ten nemecký pohár, ale už vedia, že ďalšiu sezónu by to bol totálny prúser, keby tam šli proste s Boatengom, s Rafinhom a s týmito hráčmi, s Ribérym. Tak už to proste obviňajú, čo je za mňa správny krok vedenia Bayernu. Tak Bayern to má dlhodobie dobře pořešené. Čiže nepripustili, no ešte neviem, či nepripustili, ale minimálne sa snažia predísť nejaký väčšej katastrofe. V Bayerne nakupujú, myslím si, že celkom fajn, celkom dobre, za veľké prachy, čo je podľa mňa u nich momentálne nutné, vzhľadom na odchody tých veľkých osobností, ktoré im odišli. Yes. Čiže nevidím dôvod, prečo by mali Kováča uhrať, keď s takým tímom dokázal vyhrať double. A uvidíme v ďalšej sezóne, ako to celé klapne. Tak, ja to taky vidím podobne. Ja si myslím, že první sezóna OK, nebyla z mýho pohledu vůbec ideální, hlavně herně ne. Když jsem Bayern viděl, tak mě nebavili. Ale jak jsi říkal ty, já jsem nad tím tak celou dobu jako přemýšlel, víš, jestli jako jo, ne, ale dává smysl, že měl by dostat tu jednu sezonu šanci, protože on i tak, i když se mi ta herně se mi to nelíbilo, tak on prostě získal double. No jasně. Jo. A s týmom, který vravím, už prostě byl na úpadku, lebo ten tým tak, Bayernu už právě prostě vrchol dosáhl. A už to proste išlo dole, čiže on ešte s tým takým doslužujúcim mužstvom proste ešte získal tie dva trofeje. Práve, takže a momentálne sa ja osobne bych mu taky dal šanci, určite. Nechal ho dotrénovať tenhle jeden ročník a na konci by sme viedeli víc, pretože i momentálne pokud sa podívam na trenéry, tak mňa ani nikto nenapad, ale i kdyby mne nikto napad, tak to o tom není. Ja si myslím, že není dobrý vyhazovať trenéry po jedný sezóne už vôbec, než vyhraješ double. Takže neříkám, že se mi líbila jeho první sezona, ale pokračoval bych s ním dál. A teďka s novýma hráčema, s novým kádrem možná ukáže, že naopak byl skvělý trenér a že když si vybral svoje hráče, tak naopak to rozjede mnohem víc, než třeba to někdo očekával. Nastřílí Luka Jovič přes 20 gólů v Lalize? Mal by. Keď bude hrať. No za mě dokonce musí, pokud chce být hodnocený jako dobrý přestup. Keď bude hrát, to je. Ale kámo, nemůžeš koupit hráče za 60 mega a posadit ho na lavičku. Ani v Reále? Ne. Prostě můžeš ho posadit na lavičku za půl roku, když se mu nebude dařit, ale nemůžeš ho na začátku posadit na lavičku, to je bullshit. Stavíme se, že první zápas bude hrát Benzema v základě? Tak to bych se klidně nějaký vsadil. Akože bude hrát? No dobre, tak ja som myslel, že povieš, že nebude hrať, tak by sme sa stavili. Hej, akoby to je práve to, že Zidane má hrozne rád Benzemu, že jo? Takhle, z mýho osobního pohľadu by nehral, ale ja proste, jak vidím vztah Benzema Zidane, tak bude hrať. Ale myslím si, že buď najde variantu, jak budú nastupovať oba, což ja som do svojho videa taky dával,
ale spíš si myslím, že postupně bude hrát ten Dával si Hazarda potom na nějaký ten podhrot, nějakou volnou pozici? Jo. Čiže vlastně diamant, 4, 3, 3. Ale s Hazardom všade. Tak, přesně tak. Další otázka, proč si všichni fanoušci Chelsea myslí, že jakmile přijde Lampard, tak přijdou zázraky? OK, slušná sezona, ale nějak výrazně derby neposunul. Souhlasím, no. Ono, mega souhlasím. Víš, jakože on... Tam se nestal nějaký extrémní progres u derby. No, lebo oni tak pravidelně prostě ta playoff, alebo tak tam nějak jo. Jsou, čiže... Ale tak je to Lampard, prostě víš, je to legenda, tak si ho musíme trochu nahypovat, nadhodnotit. A tak dále, a tak dále. Jo, jasný, je to z tohohle pohledu. Víš, neřeknu, kdyby, já nevím, vzal třeba Nottingham, se kterým ty hraješ, víš co, manažera a je dostali do Premier League. Mm-hmm. Víš, už trošku je to něco jiného. Ale... Ale už jaký by to Darby dostal, víš, do toho Premier League, tak už je ten, podraž jinak, lebo právě ty ostatní jo, ho tam nedostali a on byl ten, kdo ho tam dostal aspoň, víš. Mm-hmm. Už to by bylo také, že jo. Ok. Ale že by to malo byť na to, aby dokázal trénovať Chelsea, ktorá bude v totálnych sračka ďalšiu sezónu, pravdepodobne, ak im to je dovolené nakupovať, tak to akože veľký risk, no je ako aj šťastný, akože aj možno aj fánim, aby im to vyšlo s tým Lampardom, aby to nebol proste nejaký prieser veľký, ale je to obrovský risk podľa mňa. Jo no, a hlavne si tým dodrbou legendu. No, lebo potom už... Víš, no, do budúcna myslím. No, víš, že Lampard tam mohl přijít za 5 let nebo za 3 roky, kdy už ten tým bude stabilnější a reálně tam pak udělat nějakou, víš, klidně tam i zůstat díl, víš, pár let, ale takhle oni si jednou, jak to dodrbe, tak už ho znova nevezme. A keď si to vezmeš na druhou stranu, jako kritizovali jsme často Sarriho, ale na konci, že by to byl úplně nějaký průser sezona, keď si to zhodnotíš celkovo, tak to nebolo. On to v posledních 3 měsících trošku dohnal. No, tak to dohnal. Čiže nebola to úplne prusé sezóna. A určite to nebola sezóna, po ktorej by mali uvažovať, aby ho vyhodili. Zvlášť, ak nebudú môcť nakupovať. Proste dal tam svoj tým, dal týmu tvár nejakú určitú. Nehovorím, že bola úplne vždy ideálna, ale dal tomu týmu nejakú tvár. Snažil sa o niečo presadiť. Celkom mu to išlo, dajme tomu. Čiže... A hlavne víš co, když už ho mieli vyhodiť, tak niekdy v únoru. No, proste, ktorý to bol riadny pruser tam. Tak, ale nedává smysl, aby ho podrželi v únoru, on se do konce sezóny zlepšil a pak ho vyhodili, když se zlepší. A keď jim zakážu přestupy. No, úplný bůh. Celý tým učit od znova něco nové, nějaký nový systém, úplně. Právě, o ničom, právě. O ničom. Uvidíme, no. Takže, OK. Zasloužil si Bernardo Silva oceněný hráč roku Manchester City? Ano, určitě. I když tam mohl být i Sterling, ale za mě souhlas. Ja by som to dal osobne Sterlingovi, ale myslím si, že zohral úlohu aj to, ako išiel Bernardo vo všeobecnosti hore. Lebo šiel hore brutálne, tak si myslím, že to dali jemu. Mm-hmm. To je nieco podobného, jak Luke Shaw v Manchesteru. Taky nebol nejlepší hráč roku, ale šiel nejvíc nahoru. A proto mu to išiel hore a držal si nejaký štandard celú sezónu. Tak. Nehovorím, že úplne yes. Vysoký, ale držal si ho proste. Proste jednooký medzi slepými. Přesně tak. Až na to, že Bernardo byl 3 oký mezi 2 okýma. Nebo dobrý, ale. No, jak to, že nebylo rozebráno z finále mistrů, když to Práža sliboval skoro celou sezonu? To jsem náschal, vybrala povedz. Hele, rozebráno mělo být, ale Vlko ho neudělal. I když jste napsali moc komentářů, jak se na to Vlka vykašlal. Hele, ne, já bych ho přirozeně dělal, stejně jako každý rozebráno, ale byl jsem na Jumeči, sám jsem hrál fotbal ten den, když bylo to finále, takže a vrátil jsem se domů až někdy v pondělí. Finále bylo v sobotu, to znamená, že už nemělo smysl ho dělat na čtvrtek nebo na kdy. A Velko ho dělat nechtěl, takže tak. Není tak? Pojďme dále. Měšek, okomentuj to. Povedaj. Nič, proste pozeral som futbal niekde inde, nepozeral som to doma, prišiel som domov, neviem kedy, o polnoci alebo kedy, ďalší deň som niečo mal, proste nedalo sa. Takže si vlastne potvrdil moju verzi. V podstate nerobil som ho kvôli tomu istému, čo ty. Nebol som doma, nedalo sa. A čo no, už som robil je jedno proste. No, jen aby.
si tam pobiehával s holkami niekde, veď? No, moc za neprázdnený. Aj keby, to môže byť jedno. Však tej, jenom objasňujeme. Aha, jasne. Objasňujeme lidem, aby vedeli. Áno, určite. Hele, už to nejak dojedem nejak rýchle, pretože za nejakých 10 minút streamujeme. A chcem ešte si robiť jedlo. Yes. Takže... OK, dáme poslední otázku. Sarri je pravděpodobně půjde do Juve, je pro nich ten správný krok. Kvůli tomu, že když byl v Neapoli, tak fakoval fanoušky Juventusu. Poslední otázka. Odpovědání. Za mě to je správný krok z pohledu Juventusu. Sarri je schopný manažer, který navíc v Itálii byl úspěšný, takže já osobně mu určitě věřím. V Taliansku by ten fotbal možno viacej chápali. Tak, jednak by to více chápali a to, že neměl rád fanoušky Juventusu, hele, už bylo víc divných přestupů. Takže mě osobně by to nějakým způsobem... Hele, když se mohl vrátit Bonucci po tom, co prostě se dělo v tom ACčku a tak, a tak v tom nevidím nějaký problém. Asi tak. Takže tímto ukončujeme dnešní rozkecano. A co bychom řekli? Asi, že se vidíme zítra. Veď? Zítra? Jakože v pondělí. Proč? No, však budu vydávat video. No, ty, tak se vidíte. Tak se vidíme, tak jo. Tak se mějte do té doby přesně tak, jak chcete. A zatím pa. Dovidenia.